Co to je to šufunky? Ocho to přijď, to má úplně všechno. Ty vole, to má směr, to má absolutně rovnou trajektorii, to tě zasáhne přímo na vrchol, na špici, do středu, vole. A tam to rezonuje, rozumíš? A hraje tam Kosman? Ty vole, Archie, teď vy jste z toho Kosmana úplně potěpaní všichni. Ježiši, já mu zavolám. No čau, Alešku. Točím závody, dneska mám to plazení, no. Vypadá to na dlouho. Ale víš co, já zavolám Čurdovi, ten mi píchne. Neboj, přijdu. Tak jo, ahoj. Tak dík, no, ahoj. To ještě neví, že bude vybírat vstupné.